Po týdnu se spolu opět vidíme u sportovních reportáží z Mostecka na Avantgarde Sport TV.cz. A jak jsem slíbila, dneska budeme mimo jiné u zisku titulu mistra České republiky v házené žen. Zavítáme na mezinárodní turnaj v tenise a chybět nebudeme ani na májovém golfu. Čeká nás toho hodně, pojďme na to. Dnešní díl odstartujeme v Mostecké sportovní hale s Černými anděli, kteří po týden staré porážce 24-23 na 7-metrové hody nastoupili o uplynulém víkendu hned dvakrát proti celku Sokol Poruba. V sobotu deklasovali své soupeřky jednoznačně 32-18. Nedělní odveta za stavu 1-1 na zápasy potom dopadla opět ve prospěch domácích 27-19 a Černí andělé tak zvítězili na zápasy 2-1 a získali po třetí za sebou mistrovský titul. V české ženské háze nejde o druhý mistrovský hattrick, první od roku 2002, kdy Slavia Praha získala 4 tituly v řadě. Gratulujeme. Poslední utkání na nejvyšší úrovni v kariéře odehrála mostecká pivotka a bývalá reprezentantka Petra Vítková, která podepsala 2letou trenérskou smlouvu se Slavií Praha, bronzovým týmem právě skončeného interligového ročníku. Jaký to byl víkend vlastně to včerejší a dnešní finále, jak byste ho zhodnotila? No, tak bylo to hrozně náročný. My jsme věděli, že to nebude jednoduchý vůbec. A dneska jsme do toho šli vlastně úplně odnova, věděli jsme, že to nesmíme podcenit a dali jsme do toho srdíčko a myslím si, že se to vyplatilo. Včera to bylo celkem jednoznačný, bylo to o 14 branek, dneska to teda bylo taky poměrně vysoko, i když ne tolik, nicméně poločas bylo 4, soupeřky potom stáhly na 2 branky, nebyli jste trošku nervózní, nezahryzala ta pochybnost trošku, že by to třeba nemuselo být? Já si myslím, že vůbec, my jsme se snažili to tahat a pak se to podařilo a utekli jsme jim, takže já si myslím, že jsme se nebáli toho, že bychom to nevyhráli. Jak moc to bylo pro vás osobně náročné fyzicky? Vy jste odehrála vlastně skoro 50 minut bez střídání, až potom jste vlastně pustila svou alternativu Dominiku Zachovou na hřiště, takže jak to bylo náročné fyzicky? No, víte co, ono to moc nevnímáte, ta euforie, takže já si myslím, že to teprve přijde ta únava. To se přihlásí, ale to už bude v pohodě, teďko bude volno. Nicméně, jak si užijete titulu, budou nějaký oslavy interní, něco soukromého uděláte si? No, tak já si myslím, že dneska to bude trochu poklidu, protože holky jdou do práce, ale nějaký oslavy určitě proběhnou, myslím si, že to bude velký jako vždycky. Ke konci aktuálního ročníku fotbalové národní ligy se naučili fotbalisté Baníku Most 1909 vyhrávat. Ve 29. kole si poradili také s celkem Znojma na jeho hřišti, kde dokázali vstřelit 2 branky a žádnou neinkasovat. O vítězství rozhodli ve druhé půli Jan Procházka a Mladen Veselinovič. Mostečtí se tak přehoupli přes hranici 20 nazbíraných bodů, nicméně od pádu do třetí ligy už je to nezachránilo. V 27. kole divize BT je Baník Souš zvítězil na hřišti AFK Loko Chomutov 1-0. V sobotu 23. května proběhl další roční turnaj JB Group Májový golf 2015. Na startu se sešli hráči, partneři i hosté pořadatele, aby poměřili své síly a golfovou výkonnost. Soutěžilo se v kategoriích Elite, Challenge a Invitation. Počasí vytvořilo ideální kulisu, umocněnou perfektně připraveným hřištěm i servisem. V kategorii Elite zvítězil Routner Martin, v kategorii Challenge vyhrál Václav Branda a v kategorii Invitation našel přemožitele Pavel Pastyřík. Mostecká liga Malé Kopané má za sebou 14. kolo, ve kterém hospoda Ulita bezbrankově remizovala s FC Bo United. Hráči Bridge City přehráli FC Kanec 5-3, Old Bridge přehráli FC Levels 6-4 a favorité čtvrtého utkání Gamblers Most podle papírových předpokladů přehráli jednoznačně pro Office 7-1. FC Gunners Most padl s Inseminators FC 3-9. Lukáši, jaký to byl dneska zápas pro tebe a pro celý tvoje mužstvo? Tak sešli jsme v malý sestavě. Což znamenalo, že jsme museli hodně běhat. Za začátku na nás vlítli Levels, prohrávali jsme, a pak se to otočilo a jsme rádi, no, za to. To určitě, ale budeš se mnou souhlasit v tom, že výkony Old Bridge jsou závislí na tom, jestli přijdeš a potažmo, jak se ti bude dařit, kolik nastřílíš branek případně, na kolik gólů přihraješ. Protože jsi naprosto stěžení zásadní hráč pro mužstvo Old Bridge, je to tak? Tak jako určitě záleží na mě, ale nezáleží na mě jenom, ale i na celém týmu, jak budeme hrát. A jestli budeme makat všichni nebo ne. No. To určitě ano, ale ty vlastně hraješ, velký fotbal hraješ, třetí ligu, Českou fotbalovou ligu v Chomutově. Když by si porovnal, jak to vypadá vlastně na velkém hřišti tady s tím, jak by bylo to srovnání?
tak na velkém hřišti musíte běhat stovky metrů, tady malý prostor, výbušnost, no. Tam potřebujete hlavně kondici, na velké vzdálenosti, sprinty, tady potřebujete udržet balón, podržet ho, rozdat ho a zase si naběhnout. No ale zase tady v podstatě sice se hraje 2x30 minut, ale ty je odehráš bez střídání. Takhle když jste se dneska nesešli v uvozovkách, tak si hrát celý zápas bez střídání a neříkej, že to je i tak pro tebe jako trénovanýho hráče, že to je procházka, to určitě ne. Tak jako procházka to není, protože už ke konci tak 15 minut, 10 minut už nemůžu, ale snažím se odehrát co nejdýl a pomoct tomu týmu, aby jsme udělali co nejlepší výsledek. V rámci oblastního přeboru národní házené byly odehrány 4 turnaje jarní části v kategorii staršího žactva. Zatímco žáci v Žatci potvrdili průběžné 2. místo v soutěži, žačky si v Raspenavě s předstihem zajistili prvenství v severočeské oblasti. V 5 nedělních utkáních národní házené Baník Most NH zabodoval pouze v utkání dorostenek. Mostecké dorostenky dokázaly zvítězit v Žatci 20-19. Za soupeře měli také druholigoví muži Baníku, kteří se střetli na západě Čech s Téje Litohlavy a ze zápasu odešli poraženi 19-22. Na domácím hřišti schytali debakl dorostenci Baníku Most NH. Od Téje Plzeň újezd 17-30 a následně ještě podlehla mostecká rezerva mužů ve dvojutkání B týmu Jiskry Raspenava 19-30 a 20-28. Na hypodromu v parkourovém závodišti Mosteckého dostihového závodiště se o víkendu uskutečnily květnové parkourové závody kategorie B. Během obou víkendových dnů bylo na programu celkem 11 jednotlivých soutěží od 80 do 135 cm. Nový ročník hokejové extraligy začne v pátek 11. září. Úřadující šampion Litvínov se v prvním kole utká se Zlínem. Nováček Chomutov se představí na ledě vícemistra Třince. První domácí utkání čeká Piráty, které povede reprezentační kouč Vladimír Růžička v neděli 13. září, kdy přivítají Mladou Boleslav. V prvním kole se utkají ještě Hradec Králové s Vítkovicemi, Brno s Libercem, Plzeň s Karlovými Vary, Sparta s Olomoucí a Mladá Boleslav s Pardubicemi. Areál tenisového klubu Most pod Koňským vrchem hostí mezi 23. a 31. květnem 16. ročník mezinárodního turnaje mužů v tenise s celkovou dotací 10 000 amerických dolarů. Tak já už vítám u mikrofonu předsedu tenisového klubu, Mosteckého tenisového klubu Jaroslava Tačnera. Dobrý den. Dobrý den. Tak tady je živo v těchto dnech, co pak se tady děje? Tak v současné době probíhá závěr kvalifikace mezinárodního tenisového turnaje mužů Future 2015. Jaké obsazení, jaké země přijeli k nám do Mostu? Tak přijedou k nám do hlavní soutěže, která začíná v úterý, tak nám přijedou především hráči z České republiky, což je velice, velice dobré a potěšitelné vzhledem k tomu, že se vlastně hráči přidašují podle světového žebříčku a odsunuli tím převážnou část zahraničních hráčů, ale přesto ještě přivítáme hráče ze Spolkové republiky Německo, Polsko a Slovensko. A má Mostecký klub konkrétně nějaká želízka v ohni? Mostecký klub má 2 želízka v ohni, a to juniorského halového mistra České republiky Vocela a Musila, kteří startují za náš klub. Já jenom ještě k tomu turnaji, kdy bude finále, nebo jak se bude vůbec probíhat celý turnaj? Jak jsem řekl, hlavní soutěž začíná v úterý, závěr je v neděli, semifinále a finále 4 se bude hrát v sobotu a nezbývá mě nic jiného, než vás všechny pozvat na nedělní finále. A jak si vedou v současné době, protože jsme mluvili především o mužích, ale vůbec co mládež a Mostecký tenisový klub? Tak správná otázka. My se zde především staráme o mládež, o děti, z toho je ta největší radost a v poslední době se nám daří. Máme mezi sebou i mistra republiky Jirku Léčku, máme semifinalistu ve starších žákách Honzu Plevu a máme děvčata Žižková, Přečková a řada dalších děvčat, který patří ke špičce našeho tenisu. Můžeme zmínit třeba opravdu jednoho, dva nebo nějaké ty známé odchovance, zvučná jména? Tak je to především Iveta Benešová, která ještě ukončila činnost, ale
několikanásobná reprezentantka, vítězka Fed Cupu a vítězka smíšené čtyřhry ve Wimbledonu. Kdyby na nás koukali nějací rodiče, kteří by se rozhodli, že by tedy chtěli dát svého potomka na tenis, kolik by si zhruba třeba měli připravit peněz? Ať už je to na oblečení, na vybavení a třeba nějaké ty poplatky členské. Tak úplně ten začátek pro to dítě není u nás zase až, si myslím, až tak drahý, stojí 500 Kč měsíčně, je to opravdu ten začátečník a členský klub pro děti je 1000 Kč na celý rok s tím, že dítě prostě může využívat tento areál každý den, tak to si myslím, že je z naší strany velice, velice slušná cena. Otázka je, oblečení, víme, že boty stojí 2000 Kč, záleží, jak se k ním to dítě bude chovat, že jo, tepláky, trička, prostě na něco to přijde, dítě se vyroste, asi to známe všichni, ale ze strany klubu to není zase ty ceny nejsou tak vysoké, že by ty rodiče to mělo hned odradit a nepřijít sem. Váš areál je určitě ale i přístupněn veřejnosti? Areál je přístupen veřejnosti, Mostecké i z nejbližšího okolí využívají k rekreačnímu tenisu řada lidí. Celkem máme 250 členů, z toho je stovka zhruba dětí a ten členský poplatek pro dospělé je 3500 Kč, což si myslím, že taky není až tolik. Poslední otázka, kolik máte kurtů k dispozici a ještě tedy po případě informace najdou na jakých webových stránkách? Informace najdou na www.tenis.tk/most a máme k dispozici 13 dvorců pro léto a 2 dvorce v kryté hale. Pro dnešek je to vše. Příště se těšte na záběry ze zmiňovaného tenisového turnaje, kam můžete tenisové borce přijít osobně podpořit. Budeme také v Mostecké sportovní hale na badmintonu či basketbalu a přineseme vám rozhovor s ředitelem blížícího se evropského šampionátu v baseballu juniorů Radkem Černým. Za týden na viděnou a sportu zdar!